Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u netradičního high vlogu. O čem bude dnešní video? Já si myslím, že prvně by mohl být krátký, takže nebude úplně moc dlouhý a bude to reakční video. <laughs> já jsem to musel říct. Bude, to, uh, bude to, video, kde budu řešit svoje tři recenze na Atomizer FEV 4.5S+, Enequadromoc, já to vždycky zapomenu, Kuma RTA a Enequadromoc Moka, RTA. Pondělí, úterý a čtvrtek tohoto týdne recenze. Mám tady pat, pak ještě svůj velice oblíbený atomizér Millennium. A já jsem každý z těch atomizérů testoval hodně dlouho. Já, to bylo měsíc, tři týdny, tři týdny. Opravdu jsem ty atomizéry testoval dlouho. Uh, psali jste mě, uh, kdy už bude recenze, že jste viděli unboxing a nic se neděje a tak dále. Já samozřejmě unboxingy dávám se, zboždě, se spožděním, jo? takže ta doba ještě o něco delší. Ale já jsem musel všechny tyhle atomizery opravdu uh, brutálně Uh, brutálně otestovat už jenom pro sebe skrz to, že oni nejsou jednoduchý na osazení. Teďka to neberte úplně jako, že to je nějaká složitost. Ale jsou strašně moc náchylný na vatu. Takže já jsem zkoušel uh, tam dát hodně vaty, proteklo to, jo, tak jsem ubral, stále to proteklo. A hrál jsem si s množstvím vaty, až jsem se dostal na poměr, kde mě to neprotíká, ale vaty je tam furt dost, a nebo ji uberu. Hodně ji uberu a pak je to naprosto v pořádku. Já vám dneska, dneska ke každému tomu atomizeru něco řeknu. Vás totiž hrozně moc zajímalo, když jsem řekl, že perfektní podání chuti, super potah, naprosto skvělý. Super podání chuti, super potah. Super podání chuti, super potah. Vy jste se dozvěděli ve třech recenzích, že každý ten daný atomizer je prostě špičkový, je prostě super. A ono to tak je. Tady mám špičkový RTAčka. Jo, mám tady ještě milénium, chybí mě tady třeba drám, teďka čekám, jak mě přijde teďka nejnovější, nejnovější byka. Jo, ale těch špičkových atomizérů je na trhu opravdu dost a tohle patří mezi ten top, jo, k tomu topu. A já jsem, já jsem, fakt jako považoval za hodně důležitý, aby každý ten atomizer byl fakt důkladně otestovaný, abych našel sebe menší chybu a abych vám mohl je od sebe odliší, říct, jo, tady tohle je špatný, protože tam je tohle. Akorát, že to se neděje. Třeba věděl jsem, že Kuma v těch prvních bečích, co mě psali někteří lidi, než jsem dělal recenzi, měla nějaký problémy. Tady žádný problémy už nebyly, jo, v těch nejnovějších. No a já se teda pustím do toho, co po mně chcete, abych vám řekl, který atomizér je nejlepší. Ale já neřeknu, který atomizér je nejlepší pro vás. Já možná možná řeknu, který atomizér je nejlepší pro mě, protože je to strašně těžký určit. Můj používaný, nejpoužívanější, denně používám atomizér The Vaping Gentleman's Club Millennium. Já jsem si tenhle atomizer oblíbil z několika důvodů, nejenom samozřejmě to, že se mi líbí pod designové stránce, ale jsem strašně moc spokojený s podáním chuti. Já vapu v jenom tabáky, takže já vám neřeknu, jak jste ochutná ovoce a buchta. Vůbec mě to nezajímá a ani vám to říkat nebudu. Ale ve všech testů tabáky. Ale jsem strašně moc s ním spokojený, co se týká fakt toho potahu, jednoduchého buildování, chuti. Mám rád, mám opravdu rád, když si u atomizeru zavřu přívod likvidu ke spiráce. Což tady nemám. Prostě mám to rád. Jo, já, já, se pak nemusím, nemusím bát, že mě někde atomizer třeba proteče, že si hodím do kapsy cokoliv správně osazený, atomizer samozřejmě neprotíká. Jo, to je jen tak mimochodem. Ale mám prostě rád tady, tu pojistku a je to atomizer, na který jsem si prostě neskutečně zvyknul a Trvá mě vždycky dlouho, než si zvyknu na nějaký MTL atomizer, abych dokázal nahradit za to který mám. Já si pamatuju dobu, kdy byla pro mě úplně špička, úplně jsem byl hotový z atomizeru Spika a měl jsem pak třeba Kaifun Prime a úplně jsem, jako Spika už pro mě neexistovala. Jo, a takový je ten postup. Mám špičkový atomizer, jsem z něj úplně odvázaný. Používám ho den o denně, prostě každý den od rána do večera, a pak přijde další atomizér a on je ještě o něco lepší a najednou ten se odsune. Ale já jsem ho neodsunul. Ani po jednom z těchto atomizerů jsem ho neodsunul. Protože tenhle atomizer uh, Millennium, já mám nastavený a naladěný potahově tak, že mě extrémně vyhovuje. Ten potah je tady prostě skvělý. Jo, není tak hladoučký, není tak úžasný, jak u těchhle třech atomizérů, nebo spíš dvou atomizérů, ale tady je takový určitý styl toho potahu a kopání, který jsem si oblíbil. Ale já teďka nebudu řešit milénium. Na to jsem dělal recenzi a není potřeba řešit milénium. My se budeme bavit o tady těchhle třech atomizérech, které jsou fenomenální, ale naprosto úžasný je z nich jenom jeden. A to je hnedka ten první. Fev, nebo zase říká 4,5 S+. Tenhle atomizer bych možná mohl nazvat i legendou. Co jsem tak vyskoumal, tak je to nejoblíbenější MTL atomizer na trhu, co se týká high a nějaké, jak se říct, dlouhověkosti, to by bylo divný. Ale nesetkal jsem se ještě s MTLkovým atomizerem, o kterým by lidi říkali, hele, já mám 6 let ten atomizer. Já ho mám 5 let, já jsem si ho koupil v roce 2018, já jsem si ho koupil v 2017. A četl jsem ty komentáře, já si čtu všechny, na žádné se neodpověděl skoro, ale četl jsem si všechny ty komentáře, četl jsem si zprávy, že ten atomizer třeba není nejhezčí, ale že prostě je bez konkurence. A pár lidí mě psalo, hele, zkoušel jsem snad všechny high-endové atomizery, které byly, ale FEF je jenom jeden. A já s váma, já s váma musím souhlasit. Musím. Já si k tomu atomizéru hledám cestu, protože si k němu chci najít cestu. Já akorát budu muset podstoupit nějaký tuning toho atomizéru, protože ten atomizér prostě není hezký. A já nechci sknosit jakou peškaredý věci. I když to nemám osazený na nějakých high-endových, luxusních módech, protože to mám tady prostě teďka ve studiu, jako tak jako pracovní, uh, pracovní zařízení. Ale Fev je z nich ze všech nejškarejší. Jo, je opravdu nejškarečší. Ale samý ale. Fev je prostě nejlepší. Je nejlepší, co se týká potahu, je nejlepší, co se týká chuti. Bavím se o tabákovkách. Maceraty jsou v tom famózní. I jakákoliv tabákovka. Já co jsem zkoušel tabákovky, co tady mám třeba Noit Tobacco, což je moje tabákovka a je to moje osobně nejoblíbenější tabákovka, tak jsou tam perfektně cítit i ty oříšky. Oni ty atomizery mají, když dám, já dám pryč už to milénium, ty atomizery mají velice podobnou kapacitu, jo, kolem těch 4 ml. Ty atomizery mají i velice podobnou chuť i potah. Já když dám k sobě atomizery, které jsou si podobní, tak je to FEV a KUMA ty atomizéry si jsou opravdu hodně podobné, co se týká potahu. Ale ten FEV je okus, okus dál. Tady totiž jde o to, že FEV dokázal udělat potah, který žádný jiný atomizér nemá. A to je dlouhý, takový, jako, jak, se to rádi to píšete, jako, jako smut, je dlouhý, je táhlej, je jako jemňoučkej, a na konci tam mám takový jenom jemný hit. Strašně moc mě to vyhovuje. Já jsem zvyklý na potah, který je takový drsnější a na konci kopavej. Na tom jsem zvyklý roky. Přitom se mi strašně moc líbí Fev, takže Fev osobně pro mě bude teďka atomizer, který bude na stole vedle milénia a budu si na něho postupně zvykat. Abych si na něho zvykl, já jsem si na něj nezvykl za ten měsíc, nezvykl jsem si za něj za ten měsíc, ale já chci si na něj zvyknout. Budu si s tím hrát tak, abych si na ten atomizer zvykl a ono jde jenom čistě o ten potah. A ono by možná i stačilo, kdybych oddělal prostě milénium a fungoval bych na Fevu. Takže něco pro vás podstatného. Já když bych měl porovnat vedle sebe Kumu a FEV, tak jednoznačně bez nějakých přemýšlení to vyhraje Fev. A vyhraje to hlavně tím dlouhým potahem a i tím, že to je stylovka. Jo, on sice není nejkrásnější, ale je tam takový ten old school. Dát to na nějaký pěkný old schoolový mod, tak si myslím, že to má úplně perfektní setup. Samozřejmě u Feva je spousta výhod krom samozřejmě perfektně vymýšlených vzduchových vložek, jo, které jsou prostě super, tak je, je, tam hodně možností ladění. Vy jste můžete celé to tělo de facto překopat a udělat si to celkem pěkný atomizer, Takže to je obrovský plus u, u, FEVA. U té kumy, jak jsem zmiňoval v recenzi, mě vadí velikost těch vzduchových vložek. Ty jsou úplně mikro, jo, takový prostě červící, ale ty takové jakože že uh, jako OK. Já mám tady v tom DLCčku. Fut, když se podívám na, na Feva a na Kumu, tak ten Fev, Fev má nějaký určitý punc luxusu. Kuma je prostě taková jako moderní, moderní, nemůžu říct, že to je stylovka, je to pěkný atomizer, a je to takový jako moderní, obyčejný atomizer. Ale pro vás teďka je teďka hrozně jednoduchá věc, pokud se vám nelíbí uh, design Feva, tak vy si, když si vezmete Kumu, tak dostanete skoro to samý. Jo, říkám skoro to samý, protože ten potah tady není u té kumy tak hladoučkej, jak u toho feva. Takže pokud chcete uh, netradiční, hladoučkej, jemňoučkej, uh, skvělý potah, tak fev. Jiný není. Jo, z těch, tří. A pak tady mám moku, což je atomizer, který je určitým způsobem podobný těm všem atomizerům, těm, těm dvou atomizerům. Potahově je taky podobný těm atomizérům, i když je tady ofuk ze spod, takže ten pot je úplně jiný, ale určitým způsobem je podobný. A to si strašně protiřeší, co říkám. Ale já udělám teďka takovou zkoušku. Moka, je něco mezi kumou a miléniem. Takhle bych to nakombinoval. Takže já, když bych vám to chtěl zhrnout, takže pokud máte rádi dlouhý, táhlej, takový sametový, skvělý potah, fev. Pokud chcete míň táhlej, ale opět stále sametový, příjemný potah, už potřebuje přemotat. Tak kumo. A pokud chcete lehce kopavej, takový agresivnější potah, není tak hladoučky, ale určitá hladkost tam je, ale je tam i taková ta agresivita, tak moka. A já přesně vím, že se vám teď tímhle videem vůbec nic neřekl. Vůbec jsem vám žádným způsobem nepomohl a možná to byla naprostá ztráta času se dívat na tohle video. Ale tímhle chci říct jenom jednu věc. Není jednoduchý si mezi těmahle třema atomizerama vybrat. Vy první, po čem musíte jít, tak potom, jaký chcete potah. jaký očekáváte potah. Hladoučky dlouhej táhlej, méně hladoučky táhlej a takový jako divočejší, ale přesto takový usměrněný táhle. A pak se musíte dívat na design. Protože kapacitně jsou na tom podobně, když se musíte dívat na design. A pak si myslím, že už máte tak nějak jako uh, daný verdikt. Co se týká osazování těchto atomizérů, uh, není to úplně jednoduchý, pokud nevíte, jak ho osadit. Pokud byste ty atomizery všechny tři osazovali slepo, tak si myslím, že spousta z vás dá špatně spirálku, jo, třeba konkrétně do FEVA, ale pokud byste teda viděli, jak dá spirálku, tak byste to, tak byste to před Protože ty kanálky vybízí k tomu, abyste tam dali opravdu hodně vaty. Což je vtipný, že ten opak u těchto atomizérů je pravdou. Vy tam musíte dat málo vaty. Čím méně vaty dáte do těch atomizérů, tím je to lepší. De facto to neznamená to, že tam nedáte skoro žádnou vatu, ale nejde o zaplnění těch kanálků. Ideálně je to, ideální je, když tu vatu, což já jsem nedělal, dáte, zastřihnete, tak jak jsem ukazoval třeba u Feva, pouze na ty posty. Jo, jenom to tam tak jako lehce na to uhladíte. Já jsem každý ten mizer osadil s množstvím vaty, kde to ještě snese a neprotíká. Ale už je to na takové té obrovské hraně toho, že by stačilo o kousíček víc a už by to proteklo. Což je moje měsíční tři týdenní práce, kde jsem zkoušel několik druhů vat. Jedna vata to snese líp, druhá, druhá hůř, kde jsem zkoušel různé vaty, ale ta délka, ať se pojáte na jakoukoliv recenzi, tak je hraniční. Je to hraniční délka, maxima vaty, kde to ještě neprotíká. o kousíček víc a už by to proteklo. Proto, když se podíváte na recenzi každého toho atomizéru, což je hlavní poselství tohohle videa, tak uberte té vaty. Jo? Třeba u moky nebo u kumy nedávejte tu vatu prostě do toho kanálku, jenom to střihněte a nechte to tam lehce svěšený. Jo? to je jenom tak jako moje uh, moje rada. Já vím, že jste možná očekávali verdik, že řeknu, který z těch atomizérů je nejlepší. Já bych si měl vybrat jenom jeden atomizér. To by možná nejjednodušší. z těchhle tří atomizérů. Jo, že bych, uh, že bych, je měl zapůjčený a měl bych si jeden vybrat, který si nechám. Tak by to byl Fef. Ale jsou to všechno moje atomizéry, takže si můžu nechat všechny anebo nebo všechny dát pryč. Je to úplně jedno. Každopádně Fef pro mě vyhrál. Nemůžu říct, že úplně na plné čáře, že to by to bylo strašně moc jednoznačný, protože kuma tomu šlape hodně na paty. To stejný i moka, která je vylepšená. Za mě je mo moka vylepšená kuma s jinakým druhém potahu. Jo, to, co by člověku mohlo vadit třeba na, na kumě, tak na moka a tu mizer už není. Jo, je, tam, je, je tam i samozřejmě díky tomu, že máme tam vzduch ze spodu, tak vyměňujeme celý ty vzduchové piny ze spodu a tady vyměňujeme z boku, takže pro mě je strašně moc jednoduchý vzít kumu, vyšroubovat a našroubovat zpátky, než tady to musím celý vyšroubovat dolů, otevřít si základnu, podržet si to a předělat pin. Jo, to, Moka prostě není atomizér, kde budete za, za pochodu, úplně na klídek, na rychlovku, měnit zuchou vložku, což můžete u FEVu a i u kumy, takže pro mě ne úplně jednoznačně, ale jo, jo jednoznačně, prostě je FEV. Ten potah je prostě, je to fev. Ten nejhorší, prostě když tady máš, máš tady prostě tři špičku atomizéry a No a teďka, když je všechny tři postavím proti miléniu, pro mě furt je milénium v srdíčku, je to můj nejoblíbenější mtelko, je atomizér a myslím si, že to ještě na dlouho zůstane. Ale Fev bude teďka jako největší jeho parťák. Asi myslím, že to tak zůstane, že budu, že budu prostě ty oba dva setupy střídat, stejný likvid, stejná spirálka a budu si užívat ty dva rozdílné potahy. A tímhle jsem vám asi taky moc nepomohl, abyste měli oba nebo ideálně všechny čtyři. Napište mě do komentáře, který z těchto atomizérů Millennium, Fev, Kuma, Moka by byl vašemu srdíčku nejblíž. Který atomizér byste si vybrali? Nezapomeňte odebírat kanál, těšte se na unboxing, kde uvidíte teďka další špičkový high-endový MTLkový RTAčko. Jo, že máte odbírat kanál, jsem vám říkal, že jo, ale můžete se podívat i tady nahoru na Patreon. Pro je to všechno, mějte se a u dalšího videa zdarec.